Honza Stach, dneska nejlepší hráč za tým Red Wheels, tady nám zhodnotíš utkání. Bylo to nahoru dolů. No, snažili jsme se, já jsem pevně věřil za stavu 2-2, že to zvládneme, ale bylo nám přáno. Dneska dlouho to vypadalo na vyrovnané utkání, potom vám odskočili Raptoři a potom ke konci už vám to tam doklepli do prázdné brány. Do jakého momentu jste věřili, že to ještě urvete? I za stavu 4-2, pořád jsem věřil, že to vyjde. Váš trenér si tam někdy v půlce třetí třetiny bral oddechový čas, co vám říkal? No, víc přistupovat k ním a v podstatě říkal obráncům, že to podpoří vepředu. Takže spíš po obráncům mluvil. Říkal něco tobě osobně? Ne, já jsem tam potom byl zraněný, takže jsem v chvíli nehrál asi 5 minut, takže jsem byl mimo hru. A jestli víš, proč ty jsi byl zvolen nejlepším hráčem utkání? Je to i v podstatě za včerejší zápas Modra proti Bílé, jo? Takže teď už se líbilo můj výkon ze včerejška, takže asi z toho dovolu. Takže jsi obhájil titul ze včerejška? V podstatě jo, asi jo. Koukám, pořád máte stejné staré moderňářské dresy, neplánujete nějak změnit dresy? Tak jo, máš ještě nějaký svůj osobní vstup do utkání, něco, co tě napadá, nějaký svůj dojem? Poděkoval bych Modernu, jo, za to, že to pořádá a že si můžeme takhle zahrát, takže já jsem spokojený. Bude ještě série pokračovat? Tak měla by pokračovat, že se máme dva vítězný zápasy. Máte v plánu nějaký konkrétní trénink nebo nějakou přípravu na soupeře? Ne, tak jo, díky moc za rozhovor a hodně štěstí dál. Lukáš Havelka, dneska nejlepší hráč za tým Raptors, tak jak nám zhodnotíš utkání? No tak myslím, že jsme začali trošku pomalejším tempem, znám to nešlo, hráli líp. Vedli, že, ale našli jsme zase hrát a vyrovnali jsme a nakonec jsme vyhráli, myslím, že dobrý. Vedeme 1-0 a uvidíme. Jaký ty jsi měl osobně pro tebe dojem z dnešního utkání? Jak ty ses osobně cítil? No, nic moc, protože jsem dlouho nebyl na ledě, nehrál jsem nějak teďka, takže byl pomalejší, říkám, ten začátek, ale pak se to nějak rozjelo a dobrý. Dneska jste měli náhradního trenéra, pana Otoupalíka, jak se vám pod ním hrál? Já myslím, že v pohodě, radil nám docela dost na střídečce. Byl to ten impuls, který jste potřebovali, náhradní trenéra? No, dá se to tak říct asi taky. A i když náš trenér taky byl dobrý. Chtěl bys nějak pozdravit diváky, něco vzkázat? Asi ne, v pohodě. Tak jo, díky moc za rozhovor a hodně štěstí dál. Petr Kolečkář a Jiří Otoupalík, trenéři dnešního zápasu o 5. místo. Tak pánové, jak nám utkání zhodnotíte? Začneme u týmu, který dnes prohrál, čili Peťo. Bylo vidět, že dneska to asi tak netáhlo ten zápas. Protože přece jenom účast byla nižší, já jsem měl svých kamenových hráčů 9, bez brankáře, vlastně brankář byl náhradní a plus byli 3 hráči vlastně početní odinu, takže jsme hráli v takovým torzu a pak se to průběhu toho zápasu podepsalo na nás. My jsme vedli 2-1, toho vedení jsme si nevážili, nabili jsme soupeři vlastními chybami, vlastními námazy, že se zadarmo to otočili ten zápas a pak už to nepustili, pak už se do toho rafli prostě a nám vypadl Heinlis, bez něho to bylo těžší, samozřejmě chodili nám i někteří lepší hráči na soupeřů třetí lineu, ale bralo jim to hodně sil, že byli na ledě hodně a nepovedlo se nám Patrika Roneho překonat víc než 2x, já si myslím, že šancí bylo na obou stranách hodně a my jsme dokázali proměnit jenom 2 a to rozhodlo ten zápas. Co ty, Jirko, jak to vidíš? No. Ne, tak ten úvod byl takový zvláštní, si myslím, s obou stran, mi se zdálo, že by ti hráči nebyli tak nějak, zase nějak rozehraní, protože měli přece jenom delší pauzu. Někteří, když chodili jinam, tak tam to bylo vidět, hlavně teda můžem za Raptory. Trvalo trošku, než kluci rozehráli, trvalo, že získali nějakou jistotu, bylo tam takový strašný množství chyb, kdy jsme ztrácili zbytečně kotouče už na naší Modré. Myslím, že první třetinu byl soupeř lepší, myslím, že byli víc pod tlakem, pak se kluci o to nějak dostávali, ty nějaký góly tam, co nám dal soupeř na ponosu, jim pomohli a jak říkal Petr, pak kluci se zvedali a už si dovolili víc, nějakou jistotu na hokejce a makali, že ten pak zápas je s ním udržet, když už se už dostali do vedení, tak bylo vidět, že to nechcou pustit. Dneska ty už to zmínil, Peťo, první část zápasu byla poměrně vyrovnaná. Co se tam potom stalo, že se urvali Raptoři a...
přebrali. Jsme rád laxně vzadu, no, prostě to, jakoby já, jako ta bojovnost tam byla, ale my prostě v některých momentech vůbec nedokážeme zahrát účelně a jednoduše, to tam chybělo prostě, to my jsme byli moc hodní na ty soupeře v naší obranný pásmu a prostě drive dopředu tam byl, ale když člověk nehraje prostě odzadu, tak to pak je těžký. Dneska váš playoffový žolík Jirka Jon nakonec vyšel bez bodu. Čím to bylo? Bylo, no, já jsem tam nějakou co budu povídat. No. Tam nějaký situace, hrozný takový, který střelil plovanou mezi nohy a odjel do strojovny, no, tak to je pak těžký. Ne? To se bude málo co povídat. Strojní je pak našpanej. To je přesně tak. Jirko, ty jsi tady dneska jako záskok za Radka Husáka. Jak jsi ti trénoval tým Raptorů? Tak vždycky, když jdu jako záskok, tak je to trošku zvláštní. Nevím, na co jsou kluci zvyklí, takže já jsem jim před zápasem řekl jenom takové nějaké základní pokyny, které se jim budou hodit, ať už budou hrát kdekoliv, v jakékoliv soutěži, v jakýmkoliv týmu. A pak už jsem jenom měl připomínky během zápasu, když jsem tam něco viděl, takže já jsem jenom, tak oni už přišli s tím, když jsem tam přijdou, tak samozřejmě chcou vyhrát, takže nějaké hecování nebo tak to jsem ani nedělal, od toho tam je výťažíma. Ale byl jsem rád, že jsem mají Raptory, že jsem letos zaskakoval za Bomberos, za Griffins, tak jsem rád, že i na Raptory došlo. Což čekáš na Raptory dostal Playgox, jo? Přesně tak, ještě dva týmy mě zbývaly, abych pozval nějakou metaliku i jiných týmů. Takže já vidím jenom, že ten tým, prostě ta sezóna jim tak nějak nevyšla, ale pokud si se zvedá, já to jenom tam vidím těch potenciálních. Tam prostě jsou v pohodě, makají na tom ledě, šikovní jsou, myslím si, že nebude problém s námi. Budou kousat další sezóna. Děláte si nějaké statistiky toho, který trenér trénuje nejvíc zápasů za sezónu? Bude za to nějaká odměna vypsaná? Ani ne, já myslím, že to bude tak na stejno, že je skoro nic. Tomu všichni ostatní tak nějak stejně, jak zůstá, tak půlku. Já jsem říkal, jsem zaskakoval za čtvrtý, akorát tak mám spočítaný. Asi Ťoupek asi nejvíc, nebo kousek. Ostatně před tu míče průměš taky ještě určitě. U Raptoru myslím dokonce dvakrát. Peťo, ty jsi dneska poměrně dlouho před koncem bral oddechový čas. Co jste si tam říkali s klukama? Ale tak chtěli jsme ten gól ještě dát, že o tom Patrikovi, tak jeho trošku načnout, že jo, nevíme co v tom dalším zápase, pak jsme se rozhodli, že to bude serka, že na dva vítězný zápasy, takže chtěli jsme trošku ten gól ještě dát, vyzkoušet si tu powerplay, nebyla špatná, Mara vyhrál všechny bully v té powerplay a dvakrát jsme promáhli, že jo, jednou Roman Gil, mu tam přeskočilo a po druhý Koty tam předvedl takový kuriozní, řekl bych, cirkusový číslo. Tak prostě, no, když se nedaří, když člověk to štěstíčko trošku urazí tou laxností, ty druhý řekně, tak to tak špatně dopadá. Bych řekl takovou perličku, Raptoři vůbec nevěděli, že se hraje na dva vítězní. Po zápase jsem přišel do šatny, říkám, dobrý, vedete 1-0. To je super, no. Říkám, no a druhý hrajete jako příští neděle. Vzhledem k tomu, že i oni na Facebooku ve jejich skupině měli vypsaný, že se jedná o první zápas série o pátém místo. To je pravda, to je pravda. Tak jim to možná mohlo dojít. No, nedošlo. Byli nadšení z vítězství a no, opadlo. To byla další otázka, na kterou jsem se chtěl obou vlastně týmu zeptat. Nevím, jak moc ty, Jirko, budeš schopný odpovědět, jaká teďka bude probíhat příprava na ten další zápas, jestli nějaká. Já si myslím, že nějaká. Nějaká. U Raptorů bude příprava tak, kdo bude koučovat. My se pokusíme hlavně slíst. Já si myslím, že Radek Husák už bude. My spolíháme na to, že tam vznikne zase chaos u jejich mančaftě. To je velká osobka. Tak Radku, zdravíme tě i s velké školou, jestli to užíváte někde dnes. Díky. Tak jo, pánové, díky za rozhovor. Čau.